Dětský hokejový den aneb ukončení školního roku. Takový název nesla akce, která se uskutečnila v Josefově předposlední červnovou sobotu. Přestože byl program na počest nedávnému mistrovství světa věnován hokeji, nebyl tímto tématem nijak limitovaný. Právě naopak, děti se těšily například z trampolíny, malování na obličej, mysliveckého stanoviště a dalších aktivit. Je to spojené vlastně s vysvědčením a tím, že potom ten první víkend o prázdninách už hodně dětská jezdí na dovolený, tak to máme jakoby ten týden před, že ty děti jsou ještě doma, než se rozdá vysvědčení, takže je to takový o ten týden jakoby dřív. A zase to není úplně přesně na den dětí, takže to máme spojené vlastně s ukončením toho školního roku. Na výletišti pod Zeleným a na přilehlých hřištích čekal na děti bohatý program, jako například malování na obličej, malování křídami a další aktivity. Dneska se nám toho sešlo tady hodně, jsme byli milé překvapení. Máme tady místní s koníkem, došli, teďka se děti vozí, pak tady máme trampolíny, dojeli i posádka z Hodonína hasiči, myslivci mají vzadu střelbu. My jsme vymysleli, že děti můžou střílet, jsme měli to mistrovství světa v hokeji u nás, že můžou střílet na branky a teďka si budou pekat pekáčky. 2-0, 3-0, 4-0. 5-0, perfektní, úplesnit je tvůj, jo? Jaké aktivity jste si dneska pro děti připravili? Dneska tradičně takovou střelbu ze vzduchovky, buď na pohyblivé cíle, co jsou ty sklápěčky a takové to a pevné cíle a pak jako na toho divočáka. A jaké odezvy máte tady na tuhle dnešní akci? Já myslím, že veliká spokojenost, jak děti, hlavně děti teda, a rodiče si také užijí s nima. Další oblíbenou zastávkou byla prohlídka hasičského vozidla. Tak je to cisternová automobilová stříkačka, která je určena na prvotní zásah, je vybavena základním vybavením na požáry, na technické události, na dopravní nehody. Má 4000 litrů vody, 240 litrů pěnidla, zařízení pro dopravní nehody na vyprošťování hydraulické, na různé technické zásahy jako otvírání dveří, vnikání do uzavřených prostor, pro lezecké družstvo základní činnost ve výšce, běžné zásahy pro čerpání vody, čerpadla. Hasiči jsou vždycky oblíbenou součástí tady těchto dětských dnů. Jaké vy na to máte odezvy? Určitě kladné, tak dětem se to líbí a jdeme příkladem, jsme rádi, že nás lidi mají rádi, takže určitě kladné. Děti si zábavné odpoledne moc užili a prozradili nám, jaké aktivity by se jim také líbily do příštího ročníku. Jmenuji se Eliška a baví mě tady, jak na mě malují a tady jak skáčeme, někdy to hodně bolí. Já se jmenuji Tereza a mě taky baví, jak nás malují a ještě jak tady přeskakujeme, ale fakt to hodně bolí, když se trefíme do toho šedého. Já se jmenuji Viktoria a taky mě baví to, co řekly holky, ale ještě by mě bavilo jezdit na koni. Jmenuji se Nikolka Vlasičová. A Nikolko, co tě tady zatím nejvíc bavilo dělat? Malování. Já se jmenuji Karolína a baví mě tady ty trampolíny a to malování na ty obličeje a tady ta, jak tady přeskakujeme, tak to je taky super. Ahoj, já se vás zeptám, máte třeba nějaké přání, co by tady příští rok ještě mohlo být, nějaká atraktivita nebo něco podobného? Mohli by tam otevřít tu síť a mohli bychom třeba si kopat nebo hrát přehazku, to by bylo super. Třeba jeden velký skakací hrad třeba ve stínu. Já miluju houpací lodě, takže do mě houpací loď. A mě baví trampoška. Já bych chtěla, aby tady bylo ruské kolo. Akci pořádá vedení obce Josefov, Lidová strana, myslivecký spolek Diana Josefov a Sdružení dobrovolných hasičů Josefov. A jak je vlastně tady tato akce oblíbená u místních? Máte nějakou představu, jak se pohybuje ta účast třeba? Já myslím, že jo, protože dneska je teda spoustu dětí tady i cizích, co třeba přijedou z rodiny, kamarádi, takže je to tady teďka takový všude na všech místech, tak bych řekla, že tady ty děti moc. Jo, což je fajn a když není vedro, tak se sedí potom ještě tady u ohně, u táboráku, takže je to oblíbený. A rozumím tomu teda dobře, že sem přijdou i přespolní děti? Jo, jsou tady přespolní děti, ale je to spíš tím, že jsou kamarádi jakoby těch místních dětí, jo. Takže ale jsou tady přespolní děti. A vy jako letitá pořadatelka máte třeba nějakou oblíbenou vzpomínku nebo zážitek spojený tady s touhle akcí? Jo, to ještě naši hasiči dělávali pěnu, vlastně to bylo bezvadné.
ale pak jsme to teda zrušili, tu pěnu, protože kvůli alergickým reakcím a takhle, ale to bylo bezvadný. Tam se kolikrát zapojili dospělí do toho, že do té pěny skákali v plavkách a podobně, takže to bylo fajn. Z Josefova se s vámi loučí Regionální televize Jih.